seberlásku k sobě. Bylo to hodně crazy, no, pro mě. Ty pičo! Nakonec jsem teda kouřil 3krát. Nemám pocit, že bych měla napsat dopisy na rozloučení. Něco, co jsem jako nikdy předtím nezažil. Ty píče, ty si ani to říkal. Do you know how to inhale smoke? Věřím, že to bude nějaký asi přechodový rituál pro mě. Proboha, vůbec nikdy. No a teď jsem tady. Facebook to na mě vyplivil nějaká bufa a various akce. A já jsem si říkala, to by mohlo být zajímavé, ani se nevěděla proč a vnitřně mě to tam silně táhlo. Jsem takový zvědavý, napjatý. To je takové dobrodružství. To je takový pocit, který mám hodně rád. Cítím se dobře. Mám tady z toho prostoru možná malinko smíšené pocity. Nemám strach. Moc jsem si o tom nezjišťoval, v podstatě nic. Očekávám, že se potkám asi jako s nějakou vnitřní silou té žabky, která mi může být napomocná v mojí cestě. Chci vyzkoušet ayahuasku, chci vyzkoušet LSD, a chci vyzkoušet houbičky. Bylo dobré, kdyby mi to pomohlo mé mysli, udělat nějaký pořádek ve smyslu vytříbení toho, co chci, co mě naplňuje, abych se tím mohla naplno jít. Protože v tuto chvíli to prozatím asi úplně nenacházím. Většinou ty věci zkouším a myslím si, že kdybych o tom nějak moc zjišťoval, tak by mi to mohlo třeba odradit. This is a problem with people in Europe. They research stuff a lot. Well, you came here to take this medicine today. Dělala jsem film, mluvila jsem s lidmi, kteří to absolvovali, jak u Octavia, tak i tady u toho Iana, který bude podávat medicínu dneska nám. Věřím, že se používají šamani už jako hodně dlouho, stovky, tisíce let. Zjišťovali jsme si, co to vlastně je. A když jsme poprvé viděli ty lidi, v jakém jsou rauši, tak jsme si říkali, to je docela jako psycho, to jako je moc, to nechceš. Takové jediná látka, kterou se tak nějak jako vyposouvám, je asi marihuana. To bude takový jako otvírák téhleté skupiny substancí. Nemám strach. Těch otázek je hodně. Já, jako bytost, potom všechno s tímhle spjaté samozřejmě, takže práce, vztahy. Není podstatné, kde jsem na planetě, v které zemi, ale jde o to, že ta cesta pokračuje i třeba tady. A ta cesta poznání, protože pro mě to poznání je hlavně o tom poznávat nové lidi. Je to nejsilnější psychedelikum na světě, které produkuje žába z Mexika. Nachází se v nějaké konkrétní poušti a vylezá ven jenom v noci. A díky sekretům, které nějakým způsobem produkuje asi ze strachu. A ten sekret se pak usuší a díky tomu člověk může prožít něco, co je podstatou jeho samotného a všeho kolem něho. Když jsem kouřil opium v Iránu, tak si pamatuju, vlastně v nějaký moment mě to opium natolik paralyzovalo, že jsem se nemohl ani hýbat, asi 3 hodiny. A tehdy jsem vlastně jenom koukal na nebe, pod palmou jsem ležel, jak se hýbe měsíc a to bylo jediné, co jsem mohl hýbat mé oči a tehdy si pamatuju si z toho málo, ale pamatuju si, že jsem byl strašně šťastný, že jsem cítil, jak miluji své rodiče a svůj život a že je všechno v mém životě v pořádku a že jsem šťastný a že prostě že se nemám bát a mám jít dopředu. Nemám pocit, že bych měla napsat dopisy na rozloučenou, což je fajn. Tak já jsem v poslední době si prošel hodně věcma v životě, byly to takové hodně silné momenty, které měly obrovský vliv na mě i na mé rodiče, takže se posunuly i naše vztahy. Měl jsem takové rebelské období, kdy jsem zkoušel všechno možné, co mi napadlo. Kdy ty lidi asi vůbec neví, proboha, vůbec, nikdy. No a teď jsem tady. Tak moje message dneska bude, abyste dělali to, co cítíte v srdci. Ať už proti vám bude stát celý svět. Díky. Děkuju taky.
Om Namah Shivaya. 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 My jsme tady po 2 dnech, teďka u Zuzanky doma a znovu jsme se potkali, abychom si řekli, jak na tom teďka jsme. Teď se cítím docela vyklidněně a v pohodě. Když jsem tam přijela, tak jsem se dostala do nějakého vnitřního klidu, ve které jsem potom setrvala po celou tu dobu. Člověk si to možná úplně neuvědomuje, ale i před samotnou medicínou se začnou dít věci, které souvisí s tím procesem, který nastane i po. Byl to docela silný zážitek. Já jsem teda neměla žádné očekávání, spíš jsem tam byla fakt opravdu ve pokoře a úctě vůči medicíně jako takové. Když jsem natáhla tu látku, tak jsem začala cítit své srdce, jak bije. Až se mi srdce rozkočilo, tak jsem se rozkočila i já. Byla jsem v prázdnu, černošedém prázdnu. A měla jsem pocit, že to trvalo tak sekundu. Pak jsem začala vnímat zpátky své tělo, že vlastně necítím čelist a měla jsem pocit, že slintám. A začala jsem vnímat vlastně to okolí kolem sebe a když jsem se vlastně jak kdyby dostala k sobě a otevřela jsem oči a byla jsem si jistá, že jsem opravdu zpátky na zemi, tak jsem vnímala, jak jsou moje ponožky barevné a jaká je ta struktura zajímavá, jaké mám ruce, jak vypadají a jaké jsou vlastně na oba. Tak všude to okolí bylo jiné, já jsem byla asi taky jiná. Velmi silná věta byla, když mi Ian řekl: This is just the beginning of a process, okay? The process does not end now or in 5-10 minutes, it starts now. A já jsem uvnitř cítila, že to tak je, ale zatím jsem to ještě nechápala v tu danou chvíli. Like after a long trip. Pojem o čase a prostoru se rozplynul. Bylo to příjemné. You might start crying or whatever, you might be on this roller coaster. Don't worry about it, okay? Because on a roller coaster nothing lasts for very long. And it's just gonna stabilize anyway. Jak jsem cítila nekonečnou vděčnost. Věděla jsem v tu danou chvíli, proč to dělám, že to dělá pro nás. A to obětí, které mi potom dal, tak bylo naprosto extatické. Jako by vložil své srdce do toho mého. Takže ještě nějakou chvíli po jsem byla taková hodně rozněžnělá. Jsem našla odpověď na otázku, kterou v sobě mám už velmi dlouho. A to je právě, jak najít sebelasku k sobě, jak se mít rád. Při jedné procházce jsem na to přišla. Ten pocit, který nastal, když jsem zjistila, že sebeláska je čistě to, že posloucháme to
to, co je uvnitř nás a naše vnitřní vlivy a neposloucháme ty vnější, co bychom měli, že si to dopřejeme, že si to dovolíme, že to pro sebe uděláme. Proč mi to někdo jako neřekl dřív? Já jsem byla docela dost svobodná už předtím. No, akorát mě to utvrdilo v tom, že to tak je dobrý. Cítím se svobodnější asi ano, určitě ano. Strachy nejsou na místě. A pokud nějaké máme, tak jedno z řešení je si jim postavit. Důvěřovat tomu vnitřnímu. Je to nejdůležitější, takže pokud to tam cítíš, tak do toho běž. Můžu říct, že díky žabce si uvědomuji spoustu věcí. Žabka otvírá srdce. To uvědomění bylo nekonečné a ta transformace začala. Is it your first time for Bufo? Yes. Yeah, this is pretty different from anything else. You want to connect with yourself. Okay, you're doing great. Keep it in. Ty pičo! Kurva! Určitě jsem to jako nečekal, to, co jako přišlo, to bylo pro mě šokem. Hodně mi to připomnělo tu zkušenost s tím opiem. Bylo to hodně jako silné, nic, co jsem jako nikdy předtím nezažil, nic jsem tam něco prožíval, pak jsem teda chtěl ještě víc jít jako dál, cítil jsem to tak. Nakonec jsem teda kouřil 3krát, dvakrát jsem si vlastně vodu řekl. Když jsem byl jako nejvíce, jakoby řekněme tím omámen, tak jsem měl ten pocit, jako by se rozletěl na spoustu maličkých atomů. Úplně, že se rozplynul. Bylo to krátké, ale bylo to tam. Bylo to hodně crazy, no, pro mě. To, jak jsem vlastně vařil prostřenou, myslel jsem, že už to je za mnou, ale až tam jsem si to vrát sebou nesl. Ty kráso, vole, to jsem v prdele, vole. Teďka už jako věřím, že už je to zpracováno. Hodně lidí si myslí, že jsem to udělal schválně, ten záměr z mojí strany byl čistý. Ten Bůh mě vlastně potrestal krátce na to, protože jsem vlastně cítil, jak těm lidem není dobře kvůli mě. Takže teďka věřím, že jsem ukončil takové rebelské období, cítím, že jsem takový vyklidněný a že teďka mám jako si představu, co bych chtěl dělat, co bych chtěl tady lidem přinést, jaké hodnoty bych chtěl vytvořit. Já jsem se vrátil domů kolem 8 hodin a zalezl jsem do postele a asi 4 hodiny jsem tak nějak odpočíval a i tak jsem vlastně dostal hlad a měl jsem i potřebu si udělat oheň. Bylo -7 venku, takže jsem jel na benzínku, koupil jsem 2 litry benzínu a jel jsem na šerkovnu a tam jsem měl vylídnutý takový jako sud na odpadky a bylo tam nějaké dřevo posekané, takže jsem si to tam pěkně nalámal, udělal jsem si oheň, polil jsem ho, teda rozpalil jsem ho benzínem, pustil jsem si do toho nějakou hudbu a tak nějak jsem vlastně jakoby spotřeboval ještě možná tímhle způsobem propojit s matkou přírodou, přes tu energii toho ohně, přes to světlo ohně, přes tu teplotu. Připadal jsem si strašně šťastný, že jsem měl jednak ten oheň a jednak tu hudbu a taky jsem si do toho trošku fouknul a byl jsem takový jako spokojený a říkal jsem si, teď jsem tady minimálně v Lučíně největší blázen, protože nikdo nekempí v sobotu večer za Hlučínem na šerkovně a nedělá si oheň -7. Když jsem se potom vracel z té štěrkovny, makal jsem do kopce, chtěl jsem se zahřát, protože by byla obrovská zima. Uvědomil jsem si, že jsem se zase změnil. Pak jsem se teda ještě stavil na jídlo a strašně jsem se nafutroval. Cítil jsem, že jsem potřeboval aspoň nějaký komfort, že čím jsem si vlastně prošel. Mě to trošku rozhazovalo, byl jsem takový unavený a přicházely různé nálady. Určitě si myslím, že pokud člověk je kreativní, akorát to nějak ještě nerozvíjel,
tak si myslím, že ho to může minimálně nakopnout. Mě to v podstatě jenom utvrdilo a trošku mi to rozšířilo nějaké moje teďka krátkové záměry, co bych chtěl vlastně vytvořit za věci. Každého to může někam trošku zase dál posunout. Myslím si, že kdyby to přišlo do života jako tohle, tak bych to dal jako vždy na Jesmena a šel znovu. Tehdy toho opia jsem se obrovsky bál a řekl jsem si, že to raději vyzkouším a zažiju a pochopím, než abych se toho bál a odsoudil to. Takže takhle podobně bych to dal i třeba k té žávě. A jak to vlastně všechno dopadlo? Zuzka se rozvedla, odešla ze zaměstnání a vyrazila na svůj vysněný sever. Dnes žije se svým islandským partnerem v zemi ledu a ohně. A rozjíždí tam holotropní dýchání na plné obrátky. A já? Půl roku po žabce jsem vyzkoušel houbičky a poznal Boha.
Satguru